Jak ti vyšla letní příprava, jak se dal dohromady a jak se cítíš fyzicky a zdravotně na tom teď? Tak myslím, že příprava jako vyšla dobře, začátku mě to koleno ještě bolelo, ale už ke konci už to bylo bez problémů a teď se cítím 100% fit. Odehrál si celé utkání v Budějovicích. Jak se viděl ten zápas? Je zisk bodu ztrátou nebo ziskem? Tak já myslím, že ten bod se ukáže, jestli to byla ztráta nebo vítězství, jestli to se uvidí teďka o víkendu, jestli vyhrajeme a pokud vyhrajeme, tak si myslím, jako, že to nebude ztráta, ta remíza teďky z těch Budějovic. V těch Budějovicích to bylo rozdělení na 2 poločasy, no. Ten první se nám dařilo, ten druhý už tolik ne, no. Tak uvidíme to o víkendu. Jak nám to šlape v obraně a jak tobě se lítá po křídle? Ty jsi měl několik hodně dobrých přihrávek do gólových šancí. Tak já myslím, že gol jsme ještě nedostali, že jo, z toho jednoho zápasu, takže zatím to funguje si myslím, že dobře. Měl jsem tam hodně prostoru, protože přede mnou hrál Miloš Busančič, který to stahoval víc do středu a tak mi se hrálo dobře, mi se hrálo dobře dopředu a dozadu musím vždycky, no. Čeká nás utkání proti Plzni, ta je na tom kombinačně velmi dobře, je i poměrně gólová. Co čekáš od toho zápasu? No, oni jsou právě na tom dobře, takže se s nimi dá hrát fotbal, oni hrají hodně dopředu, tím pádem i my budeme mít možnosti hrát víc dopředu, takže si myslím, že když jako nedostaneme gól, tak určitě nějaký gól můžeme dát. Takže očekáváš fotbal nahoru dolů, který se bude divákům líbit? No, já myslím, že určitě, protože na Plzeň se nám daří a i v minulých sezónách se nám nedařilo, takže já myslím, že jo, určitě góly nějaký padnou. Doufám, že méně gólů padne na naší straně.